Jednou prý v Kentucky pán k doktorovi šel, měl nervy na cucky a vyléčit je chtěl. Doktor ho proklepal a pak mu pověděl. Pán však opáčil, že s nervama je kříž, pak rád se naznačil, co říkal dříve již. Doktor se zamračil a objasnil věc blíž. Smysly opustili asi, ruce se mu začínají třást. Z té ordinace bez legrace vstávají mu vlasy a ze svých nervů ztrácí další čas. Zeptá se raději, ač selhává mu hlas, nemá-li naději, že uzdraví ho čas. Doktor tím pevněji však říká zas a zas. Když muž znova slyší slova páně psychiatra, lahodně je už mu v uších zní. Už nechce skákat ani nápad z desátého patra a přestává být náhle nervózní. Když přijde k rodině, je kliděs hotový, nevráží do tchýně, nespílá tchánovi a náhle nevině svou ženu osloví.